Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Tady vyřešit prvé goblinní dílnu. Co nám tady nabízí? Goblinní dílna. Síla zbraní pro obří jednotky, trolů to nemáme, chovkanců zatím nemáme. Snížení doby nabíjení pro artiléry, to moc nepoužíváme. Ono to je počkej, podíváme se ještě, tady Karak dron jsme teďka nově zabrali. Cože tam je? Tohle, to je super. Šéfův sloup, takže to rychle roste, tam je obrovský přebytek, díky čemuž můžeme postavit tohle, nebo to už jsme mohli i předtím, ale to je teďka asi... Nemám peníze, mám... Přežiju dvě a půl kola přežiju. Což je blbé. Aha, to je hodně blbé. Teď to vezmeme takhle, ať netrpí zase ztrátama. Ovšem, teďka fakt netuším, kam jdu. No, teďka jdeme na jich, na trpaslíky. A ona se mu sníží bojovnost mezi tím. Do prkínka. A kolik kátka? Je to 40, ne? 40. 5 kol. Fuck. Tady se k nám přidala armáda kyselého. Kyselý, jo? On se jmenuje prostě kyselý. Dobře. Dračáka teda pošleme kam, hele, ale... V tomhle případě... Ty bláho, jestli tady spojíme nahoře... Tady dobijeme tohle, spojíme tady obrovskou armádu, spojíme tuhle armádu a vyrazíme na trpaslíky. Nebo to Grimgor tady zvládne sám. Díky tomu, že se tam vytvořil vák, tak tam nemusím posílat dračáka v podstatě, že jo. Protože tohle, to je sakra síla. 7 regimentů orků, 3 goblinů, 4 goblinní střelci, což je na prd. Za tyhle neplatím peníze, že jo. Neplatím, protože to by tam bylo napsáno 114. A tady není nic napsáno, takže za to neplatím peníze. To je, za tuhle armádu platím peníze. A za tohle. Spinivou sober, ty bláho. Fuck. Ne, pojedeme s nima na jich asi. Kde to máme? Tady. Postavení pochodové. Se všema pojedeme na jich. Jak to, že nemůžeš tak dál? Jo, to možná... On tady kličkuje tak divně. Vák pojede s ním, to je dobře. Dovolit si teď fakt nemůžu ani prd. Vyrazíme nebo nevyrazíme? Jaká tady poslušnost? Tady je dost jako... Ty jsi v tom? Ty nejsi v tom. Běž do toho. Tady je šílená poslušnost. My za chvilku se zbouřej zase. Co to je? Šajt. Dobře, tady tyhle jdou, ty jdou na trpaslíky? Oni jsou ve válce s trpaslíkama. Že jdou na trpaslíky. Nejsou. Rudý tesák, vysoký uzly a upíří hrabata. Trpaslíci jsou s kým ve válce? Kde jste trpaslíci? Už jsou na 10. místě, ty blá. A my jsme na 1. místě! Ale nemáme peníze a za chvilku přijdeme o obrovské množství jednotek, jestli s tím něco neuděláme. Ježišmarja. Já se moc rozšířuju. Já se moc rozšířuju, moc rychle se rozšířuju. To je ten problém. Fuck. Potřebuju prvé trošku zpomalit. Co nám všechno patří? Tohle, což by bylo fajn si udržet, ale spokojím se s tímhle, protože stejně tohle co zabereme teďka, brzo. Vysokým uzlům patří celý tohle, rudým tesákům tohle, to si dobijeme zpátky hezky. Co kdybychom, My nebudeme moc teďka stejně konfederaci, protože mám nějaký pocit, že tam je nějaký. Ticho. Myslím, že tam je nějaký limit časový na tu konfederaci, že po tom, co vytvoříte jednu, nemůžete vytvořit druhou hnedka. Uh...
Jo. My zaútočíme asi. Tady? Budeš stačit? Bude stačit? Dobře. Tak. Jasně. Ty sem. Dáme to zatím obklíčit. Dáme to zatím obklíčit a až tam bude vák, tak... to praskne. Tady jedeme. Co tady na mase? Morg says what? Máme nějaký úkoly? Ne, tady nejsou úkoly. Tady jsou úkoly. Gitsnik. Rudé tesáky. Zavraždit. Je tady někdo? Tady nikdo není od rudých tesáků. Do prkínka, to se měli tam a zavraždit toho. A ty? Pošli hrdinu, aby provedl akci proti sídlu, které náleží této rase trpat, slyší. Gicník, kmeny zelenokošců. A jak to, že tam nepatří divoký, vysoký uzly? Dobře. No, tak na mase teda zase asi pošleme zpátky. Tady nikoho nemáme, co? Kdo by tam mohl provést nějakou akci? To není agent, to je hrdina. Dobře, no tak budeme muset poslat na trpaslíky, co? Akci proti trpaslíkům. Tam není... Pošli hrdinu, aby provedl akci proti sídlu, které náleží této rase, trpaslíci. Nebo trpasličí říše. Aby provedl akci, ne aby uspěl v akci, aby provedl akci. Takže... Stačí provést akci, nebo mělo by teda podle toho, jak to tam sformulovali v tom úkolu. Tady jsme se pohnuli, dobře, ještě tu goblinní dílnu. No, my teďka už máme nějaký borce na kancích a SC na kancích. Tak uděláme tohle, řekněme. Zatím jsme nezískali žádný troly, co? Ani v tom vágu nejsou troly, tam jsou základní jednotky. Godrik má nový bod schopností, to se dalo čekat. Dobře, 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 Godriku. To by dáme teda plenitel, abys tam něco vyplenil v tom sídle taky, teďka když budeme. A Aroga, Aroga, Gor, otravné svrbění, zranění způsobené, to je takový jako debuff vlastně. A rychlost bonu, jo, to jsem říkal, to mě moc neláká. Plíživý chmaták, snižuje rychlost doplňování magie, pasivní schopnosti. Otravné svrbění není špatný, protože to působí na nepřátelské jednotky v boji, to je dobrý. Tak, tady jsme ti, posíle, doplně, To doplňuje bojovníkům body zdraví, to je v podstatě na léčení. To ale to bych spíš dal tomu. To bych spíš dal Godrikovi třeba. Můžeme ti dát ještě nějaký stoupence, máme volný. A počkej, to dáme Godrikovi. Kde jsi, Godriku? Godriku, tady. Talisman? To je taky není špatný. Tohle z toho. Aby měl v armádě, že aby mohl doplňovat zdraví jednotkám, který bojujou. A... Množství kořistí po bitvě. A to je všechno. A počkej, ještě tady může. Standard velitelské schopnosti. A to můžu dát nějaký jednotce. Dobře. Počkej, velení? Proč má minus velení? Znetvořený? A! Dobře. Tak. Tak. Konec. Vák zelenokošců. To je jeden. A ještě druhý by měl jet. Ne? Nejde?
Počkej, tam na té mapě zmizel ten vák. Kde je ten vák? Vodám zmizel vák. Upíří hrabata mají dost práce tady s trpajzlíkama asi, tak to ať si tam hezky užívaj. Co nás následuje ten pokřivený měsíc? Nám pomáhá asi takhle. Ho! Zautočil na to. Ne! On útočí na Namase. Povstání, jasně. Zase nepovedlo nájezd. Dobře, změnil jsem magii. Chán Hobgobla. Udolí krvavé řeky, kde je udolí krvavé řeky? Tady zase vypukne povstání? Dobrý, tam už můžeme, počkej, jo, on zmizel za tu vlajku, aha, proto jsem ho neviděl, dobře. Namasi, ty bys ho mohl sejmout, ale... Ty jdeš na trpazitlíky, totiž víš? Vyhlášení války. Orčí klan krvavé ruky trpaslíkům. Aha. Tihle z ty útočej na trpaslíky. Nebo neútočej? Nebo kam jdou? Co tam dělají? Tyjo, tady má krále, tak to bude docela... Ježišmarja, on neprojde vůbec. What the fuck? To je jako na čtyři kola, jo, tahle cesta. No ty kráso. Co tady vzniklo za povstání? A už sem leze. Kde tady vzniklo povstání? Tady nevidím povstání. Divné. Ty bláho do prkínka. Nebo vzniklo tady to povstání? Tady to jde těžce do pr. Musím změnit. Dojdeš tam. Zautočíš na to sám, Grimgore? To bys měl zvládnout, že jo? Co tam je? Nic to... to by měl zvládnout. Zautočíme na to. Kolik máme? Jaký máme čas? To bychom mohli stihnout. Ne! Cože? Ne! Ach jo. No tak tomu dáme. Možná. Čekej, nemůžeme. Co to je bubla? Jo, sopka. Aha. oni tady. OK, tak musíme držet pohromadě. A... Tady budeme muset zautočit teda. Ten vák tam... Tady není vůbec vidět přes ty všechny vaše praporce blbý. Ten vák tam asi je součástí. No to stejně uvidíme teďka, když na to zautočíme. Takže tak, jasně, vák tam je součástí. To nemá cenu asi ani možná to by bylo na dlouho to rozestavování, takže to dáme automaticky. Výborně. Peníze, no, aspoň přežijeme zase nějaký kolo. A vypleníme. No, vypleníme, do prkínka. Víte co? Když to vypleníme, protože to je součástí černého kragu, černý krak má minus 96 poslušnost. Když to vyplníme, tak to spustí rebelii. Když to obsadíme, tak to spustí rebelii. Když to vyplníme a obsadíme, tak to spustí... fuck it. Jasně. Hele, můžeš to... Teďka zabrat třeba... Sadíme to. Jasně, vyvolá to rebely, je mi to naprosto jasný. S tou si tady poraděj, hoši.
Tak. Jdeš blíž k ním, ať seš součástí, kdyby náhodou tady někdo se objevil z ničeho nic. Vy doplňte stavy, máme aspoň nějaký peníze, že přežijeme, protože fakt se děsím toho bankrotu. Tohle jde sem, tamto jde tam, všechno je tak, jak má asi bejt. Končíme, ne, v jednom z hlavních můžu dělat plus mix smrti, příkaz. Můžu tady něco? Jo, vidíš, poslušnost plus 2, to mě zachrání teda. Kapacita, náklady na verbová... Ne, počkej, tohle dáme tak. Železná skála. Oni to úplně tam všechno zbourali, tyjo, tam není zase nic postavený. Můžu tady postavit... No, tohle bych potřeboval postavit, no, 15, to potřebuje dvojku, to potřebuju tohle, což stojí 16, což mi... Ach jo. Co tam bylo ještě za Arok Rukolo má bod schopnosti? Arogu, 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 co máš ty za bod schopnosti? Co můžeš dělat teďka? Velení, to nejsiš velitel, to nepotřebuješ ani tak. To by... Uděláme... Budeš hlavní kouzelník, průsmyk smrti je potřeba opravit. Teď jsem to... Jo, aha, to já musím zvlášť všechno. Tak to opravíme. To jsou v podstatě drobný tohle. To je dobrý. Tak, konec. V příštím díle získáme peníze z nájezdu na tamto sídlo. Teď otázka. Obsadit to sídlo nebo neobsadit? Upřímně? Ha, už jde pryč, mrcha. Upřímně, já si myslím, že bych ho neobsazoval. Že odteď v těch jižních provinciích obsadíme pouze hlavní sídla. Tady vzniklo povstání, to jsem čekal, jasně, jasně. Takže mám povstání na všech frontách. Tady i tady. Dobře. Tak to je bomba. To jsem potřeboval vědět. Jak to uděláme tedy? Uděláme to tak, že... Ty zautočíš na ně. A Vák zautočí na ně. Můžu? Tak. Ty zůstaň možná v tom? Dobře. Můžu na ty zbouřence zautočit ve smyslu toho úkolu? To je otázka. Ne. Zas tak dynamický to není. Dobře. To je dobrý vědět. Jsme stále těžce v mínusu. Tak. Ale tak... Ať máme taky nějakou bitvu v tom videu, tak si zabojujeme, že? Proč ne? Zabojujeme si. Já si myslím, že bychom už neměli rozšiřovat ty sídla. Že... I když zase ty sídla nám úplně, no, ty sídla mají pak problém s morálkou, že jo, protože nestihneme budovat infrastrukturu, tak mají pak problém s morálkou, z čehož vznikají vzpoury, z čehož vznikají ty rebelské armády a díky tomu nemůžeme postupovat s našimi hlavními armádami tak, jak bychom chtěli, takže to je docela na prd. Ten Grimgor má strašně malou, málopočetnou jízdu, to bych chtěl nějak spravit trošku. To bych chtěl spravit tenhle problém. Boys. Tu. Pánové, vy tady takhle, tenhle svazek mě tady štve, že oni to... co vy jste jedničky, že jo? Boys. Dobře, on tam stejně nebude mít tak velkou armádu, která by mě nějakým způsobem ohrozila asi, když uděláme klasiku. Kolik máme my těch střelců? 5 střeleckých jednotek. Budeme klasicky takhle
Goblini vás budou hlídat, pánové. jste... Co budete? Budete čtyřky. Budete pětky. A vy budete, řekněme, dvojky. Grimgora necháme samotného. Toho tak nějak nepotřebujeme. Jednička. Tu zam... Wait, what the fuck? Ctrl G, ne? Ctrl G? Tak. Zamkneme. Wolf Riders možná dáme sem asi. Vidíme. Zahájit bitvu. Jo, až takhle jsou. Dobře. Ježíš, Grimgora sem. Pánové, otočte se zase. jo. Tak. Přesuňme se. Otočme se. Trošku rychleji, pánové. Ano, děkuji. Ne, vy jdete rychle. Dobrý, tak. Až se tam sformujou, tak je pošleme dopředu. Vy jste mohli počkat tady. Oni se budou zaměřovat na tu naši hlavní sílu. Tak, ne. Vy musíte takhle. Tak, dobře. Já bych chtěl někdy udělat to, že máme takhle linii a pak ty kraje se začnou takhle uzavírat. Až z toho udělají jeden velký kotel. Tak. Vy jdete dál, tak běžte dál. Tady se otočíte. Tak. Proč vy jdete pomalu? OK. Dobře. Jak ten počítač hnedka ví, že jsem zaútočil, tak začal lehce přeorganizovávat jednotky. Ona se změnila úplně formace, jo, prkínka. Tak. Jo, jenže oni zase samozřejmě jdou pomalu. Grimgor by potřeboval něco na ježdění, ale on tam nic nemá, což je škoda. On už by byl asi moc trošku OP, no, kdyby měl takhle něco. Zkusíme je v oběd. Už jsme dostatečně blízko na to. A jako trošku prekérní situace s tou skálou tady. Ach jo. Oni se přeformovali úplně, tak to je na prd. Tady. Takhle. Vy jste moc... Oni se úplně změnili, tak. Takhle. Takhle. Ne, vy na ty střelce. Tak. Vy zautočíte na ně. Grimgore, ty tady nestůj, ty blboune. Zkus poslat kouli sem, hezky. Jdeme kopec? On tam je trošku kopec. Nestůj tady a... Hezky tam běž. Tak, to jsme tady trošku uzamkli. A nebo ne, zautočte na ty. Tady schytávaj, kdo? Zeměžrouti schytávaj. Sakra. Stáhněte se, zeměžrouti. Schytávaj to tady i trpaslíkožrouti. Dneska to žrouti nějak schytávaj. Tak. Vás bych už mohl odlokovat, ať si útočíte na koho chcete.
Střelecké jednotky zatím nemají nějaký moc velký využití tady v mých těch útocích, což je trošku škoda. A už nic drhají. Grimgore, všechno to nabafuj. Tak, tady myslím, že nemusíme, protože to je posádka, takže oni zemřou stejně tak jako tak. Jak jste na tom? Kdo koho zabil? Jízda se zase předvedla. Hele, goblini stihli někoho zabít i dva. ty trpaslíko a zeměžrouti to schytali nejvíc. Ale zabojovali si taky hodně. A 15. level, nádhera. 7640 vyplenit. Luxus. A co to dělá? Rychlost doplňování ztrát, generované příjmy. 300, to je docela dost. To by nám docela pomohlo, hele, my to asi já to asi zaberu, protože ono... No počkej, ne, a není to 300... Ne, tohle generuje 300 a tohle generuje ještě 300 navíc, takže to generuje dohromady 600. Ne? Jo. To zabereme, obsadíme to. Jenže tam se změní... Jasně, no, tam se změní ta... Ono se to zbourá, ono se to změní, ty budovy, a nemáme tam to, co tam měli oni. Jak získám jejich budovy? Tím, tou diplomací, ne, získám asi, že jo, kdybych je jakoby přidal do konfederace, tak teoreticky bych měl získat jejich jednotky. Poslušnost, hele, to by se hodilo. Teďka, za 3000. Co tady je? Tady nic není, co? Ta sopka mě tady štve. Poslušnost je tady dost špatná. Ale ty bláho, to kleslo jako brutálně, já jsem se na to měl vykašlat, a zničit to. Protože tyhle budovy nedostanu? Uvidíme, zkusíme to ještě předtím. Jestli tím vyplněním se to opravdu takhle brutálně ničí. Ty budovy. Jo, tak to je docela masakr. Ale já ty peníze potřebuju, takže to jako zase o tom žádná. To uděláme tak jako tak. Ta armáda už je poměrně velká a nebezpečná, což znamená, že se zatím schováme tady. A budeme tady. Ty tam budeš muset dojít. Vák tam bude muset dojít. Rukolam zůstane v železné skále. Namas je zatím... Poškodit hradby za 765. Uvidíme. Nám asi zatím z dálky. Ty můžeš jít, ale schytává to teda strašně chudák. Co s touhle armádou? Level 4. Spiny Bousober. On potřebujeme asi nechat. Kvůli morálce možná. On to podporuje morálku, ne? Když je ten... Poslušnost, když je ten... Hrdina tam. Postavíme něco. Karakazul. Tady bychom mohli postavit. Postavíme tohle. V hlavním městě. Ty hlavní města musíme trošku vylepšit. Tak. A pak tady máme ten Karak Asgal. Hlavní vlastně město téhle provincie je Karak Osmi vrcholků, který má pokřivený měsíc. Což s nima máme super vztahy. Ale my je nemůžeme zařadit, že jo, k nám. Můžeme je zařadit
zrušit vazalství a pak přiřadit asi ke konfederaci. Já to radši jako se mi nechci úplně tak nějak extra riskovat. Vysoký úzly už jdou zase nahoru. Kde je teďka první? Zase upíří hrabata jsou první. Dobrý, hele. To bude pro dnešek všechno. Minulý díly byly teda extra dlouhý a 40 minutový, to jako je... To už je docela dost, takže to necháme dneska kratší, nebo spíš normální, řekněme. A v příští epizodě se teda vrhneme na potlačení tady té mizerné rebelie, která nám tady zase vznikla. Tady klesá ta morálka. To je ta krvavá ruka. Oni to tady docela zabrali. Já jsem chtěl totiž to taky přidat ke konfederaci. Bych možná ještě mohl. Ale to by mě zase stálo, protože budou mít velkou armádu, no. Ach, fuck. Musím se donutit plenit sídla a srovnávat je se zemí. Protože je nechceme. Nebo... Jak jsou na tom ti? Už zase chtěj? Když bychom je získali pomocí mírové smlouvy, tak bychom mohli je přinutit ke konfederaci možná, ale nejspíš asi až zničíme tu jejich armádu, protože nemůžu si dovolit další armádu přiřadit k našim silám, už tak máme docela dost síly. Nevadí, to vyřešíme příště. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze série Total War Warhammer a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.